Ale, jeď rovně, přímo rovně. Tak to rozvoral, ne, ty vole. Ještě kousek, můžeš. Ještě. Couvni si, Petře, ještě! Ještě si couvni si víc. Honda! Honda! Peťo, couvni si a více rozjeď. Ještě kousek. No, ještě kousek. Je, zkus to. Zavři oči. Honda! Bez plynu. Bez plynu, ty vole. Ne, Petře, aby se postavil takhle. No. Teď tam nenaženeš tu rychlost, aby se přeskočil. Naženeš! Oči to, já si ti to říkám, aby si to dal do batušku. Kaťo. To se stávalo u Blejda, že taky občas něco upadlo. No, bude lepší, když pojedeš v tom rigolu, protože tady akorát si rozbiješ držku, až tam lítneš. Zkus to ještě jednou, dvakrát, když to nepůjde, tak ho tady necháme a půjdeme bez kolek domů. Já zatím nekouřím. No, Milan kouří ještě, víš. No, je dopředu už. Aha, ono to nejede. Víc plynu! No! Tak seš prděli, tak to zkus tudy, no. Zkus najet co nejvíc k tomu a pak už jeho svoje dozáří. Vypadni ze záběru. Za chvilku tam bude dírák do prdele a už nikdo nepřejede. Mě to nepustí sem, no. No musíš vycouvat úplně ven. Ne, Petře, musíš ven. Musíš na druhou stranu. Já si na to